Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu se s váma podělím o tipy, jakými můžete zvýšit, prodloužit svůj hluboký spánek, který je pro naše zdraví jedním z nejdůležitějších. Umí naše zdraví zachovat a prodloužit ve velké úrovni. Takže první tip, který je určitě podle mě nejdůležitější, je pravidelnost. Čím pravidelnější spánek budete mít, tak tím se může navyšovat váš čas hlubokého spánku. Za druhý mě napadá nízká teplota nebo stálá teplota. Může to být jak nízká nebo stálá teplota v místnosti, anebo samozřejmě úplně nejlépe nízká teplota nebo stálá teplota těla. Ono je to vlastně svým způsobem jedno, protože když budete mít stálou nebo nízkou teplotu v místnosti, tak se tím automaticky přizpůsobí i to tělo. Takže tady je to vlastně prostě mít okolní teplotu stálou nebo nízkou. Když tam budete mít v místnosti nějakých třeba 22 stupňů v 10 hodin, tak to tělo nebude mít signál toho, že má jít spát. To znamená, nebude vydávat ty správné hormony a nebude snižovat ty správné hormony k tomu, aby šlo do toho stavu spánku, aby šlo do toho stavu regenerace. Takže to je to, co se týká stálé teploty nebo nízké teploty. Další tip mě napadá nejíst tučná jídla nebo přehnaně sladká, pikantní, nějaká stimulační jídla před spaním, jelikož to zase dává to tělu signál pro trávení a zbytečně toto tělo stimuluje. To znamená, že zase nespouští ty regenerační hormony, nejvíc známý melatonin, který je vlastně zodpovědný pro regeneraci. Dále, co mě napadá, bych, co se týká jídla, zmínil potraviny s přirozeně vysokým obsahem tryptofanu, což je aminokyselina, která právě přispívá k té regeneraci a tudíž hlubokému spánku. Uklidňuje to tělo, což automaticky přispívá spánku jako takovému a nejdůležitější fázi, o které se teďka bavíme, přispívá hlubokému spánku. Před spaním byste taky neměli poslouchat nějaké složité rozhovory nebo složité videa, která prostě vyžadují nějakou velkou mentální stimulaci. Videa, nad kterými musíte moc přemýšlet, ve kterých je moc myšlenek. S tím se pojí to, že je lepší nedělat těžkou, složitou práci, protože tím pádem tomu tělu zase nedáváte šanci na to, aby se připravilo na spánek. Nepřipravilo se vlastně, nenabustovalo vlastně tu úroveň hlubokého spánku. Další tip,
který by vám bude určitě známý, nějak vás nepřekvapí, budou bylinky. Tady bych chtěl říct, že na všechny lidi nemusí bylinky působit pozitivně nebo stejně. Takže tady důrazně doporučuji vyzkoušet, které bylinky vám vyhovují, v jakém množství. Zmínil bych jednu bylinku, která je jako, podle mého názoru jedna z takových z těch lehčích, třeba pro ty, kteří s bylinkami třeba nemají tolik zkušeností, což je meduňka, která vlastně vás může uklidnit natolik před spaním. Může vás uklidnit tak, že vlastně přispěje k tomu hlubokému spánku. Ještě co se týká hudby. Mám takovej tip, který teďka zkouším, a to je poslouchání hudby bez vokálu, to znamená instrumentální hudba nebo nějakou lofi hudbu. Lofi hudba je ve zkratce hudba, která má pravidelný beat. To znamená, má nějakou setrvačnou tendenci, uklidňující tendenci, díky které vlastně se můžete před spaním uklidnit a zase opakuju, navýšit tu úroveň toho hlubokého spánku. Tak jo, já si myslím, že tohle je pro dnešek vše a na příště si řekneme něco obecně o spánku, z jakých částí se skládá, jaký má na nás vůbec vliv a nějaké další zajímavosti. Já vám děkuju za zhlídnutí a přeju vám krásný den, krásný večer, kdykoliv se díváte. Tak jo, tak ahoj.